Vítejte v městě Rájecí Střebí, malém městečku v jižní Moravě na okresu Blansko, na severním konci Moravského krasu. Turistům můžeme nabídnout krásnou krajinu v okolí. Návštěvníky, kteří mají rádi historii, doporučujeme navštívit především zámek Rájec nad Svitavou. Kolem zámku se rozkládá nádherný anglický park, který je nejkrásnější v jarních i podzimních měsících. Město Rájec Jestřebí má další zajímavosti. Jednou z nich je kostel Všech svatých. Pokud jsou turisté kulturně založeni, pak bychom je rádi přivítali v měsíci červnu na vynikajících koncertech festivalu Concentus Moravie, které se již v Rájci Jestřebí konají tradičně. Město Rájec Jestřebí nabízí svým občanům nebo turistům, kteří sem přijedou, celkem bohatou škálu kulturních programů. Před 2 lety zde byla zrekonstruována budova Sokolovny, kde probíhá bohatá činnost každý den. V zimních měsících zde probíhá plesová sezóna. A v jarních měsících přechází na sezónu divadelní. Pokud přijdete do Rájce Jestřebí na kolech, jste tady vítáni a jste na správném místě. Přes město Rájce Jestřebí vede cyklotrasa na jednu stranu směrem do Moravského krasu a na druhou stranu můžete jet do regionu Černohorského, který cyklostezkou navazuje až do Brna. V Rájci Jestřebí, pokud dojedete na náměstí, se můžete občerstvit, odpočinout, můžete navštívit informační centrum, kde dostanete k dispozici materiály a mapy, můžete si zde zakoupit upomínkové předměty, dále se můžete občerstvit v restauraci Kopeček. A v případě potřeby zde máme i cyklo opravnu a cyklo prodejnu.